Nazdar na lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se podíváme na 46. DC kakáčko Wonder Woman Oči Gorgony. Napsal to Greg Rucka a vystřídalo se na tom několik kreslířů jako Sean Phillips nebo Drew Johnson a Grega Rucku nejspíš znáte, protože pokud si kupujete znovu zrození hrdinu DC, tak tam on taky píše Wonder Woman. Ale nejde o stejný příběh, tahle ta je 14 let stará, je to z roku 2004 a můžete na tom aspoň hezky vlastně porovnat, jak psal Wanderku kdysi dávno a jak ji píše teďka. Podobně jako u Flashe od Jeffa Jonesa, tohle není úplně začátek jeho ranu, ale skáčeme někam spíš do druhé poloviny a blížíme se k závěru, ale tady to ničemu nevadí, naopak to tomu komiksu spíš prospívá. Protože Greg Rucka tak jako hezky mixuje antický kořeny Wonder Woman a celé té Themyscyry, takže tady máme záporáky jako Kirke, Medúzu, máme tady řecký bohyně, který se paktují s egyptským panteonem a něco jako kují v pozadí. A máme tam pak jako celou rovinu toho lidského světa, kde Themyscyra se objevila na našem světě, snaží se vyjednat nějaký jako diplomatický styky s Amerikou, má tam ambasádu, takže Wonder Woman prostě míří do Bílého domu na vyjednávání, do toho je tam nějaká jako záporačka, ale ženská verze Lexe Luthora, která se snaží zlikvidovat Wonder Woman. A prostě ve chvíli, kdy tady do toho komiksu naskakujeme, tak už je tam rozehraných spoustu dějových linek. A během těch prvních sešitů vás prostě bude hrozně bavit zjišťovat, co tam ten Rucka přidal novýho, protože ty nápady jsou jako originální, svěží a tu Wonderku to zase posouvá úplně jiným směrem, nebo minimálně směrem, který zatím jako v žádném českém komiksu, který tady vyšel, neměla. Popisovat děj je tady dost těžký, protože to má opravdu hromadu dějových linek. Některý z nich se tady jako vůbec neuzavřou a pokračují do dalších částí toho Ruckova ranu. Některý tady dojdou vyvrcholení, ale hlavní gro toho komiksu se točí kolem toho, že dojde k oživení Gorgony, Medúzy, že jo, slavná postava z řeckých bájí, která když se na někoho podívá, tak zkamení. A jde si to vyřídit vlastně s Wonder Woman, která je šampionkou Atény. A Gorgona je jako krásná mrcha, vtrhá do Bílého domu, moc jako lidi neví, jak si s ní poradit, protože stačí, aby se na někdokoliv podíval, už je z něho šutrák. A Rucka tady kolem z toho staví hezký drámo a celá taková ta první, nebo ty první dvě třetiny komiksu, který se točí kolem té Gorgony, tak jsou fakt jako solidní mainstream, kde je hromada dobrých nápadů, akce odsejpá, záporačka je dobrá, jsou tady dobrý charaktery a hodně tomu právě i pomáhá to, že my naskakujeme do rozjetýho vlaku toho Ruckova ranu a tak jako se v tom snažíme zorientovat a spoustu těch nápadů, který on pomalu jakoby budoval, tak teďka se na nás hrnou najednou a pomáhá to tomu, aby to vlastně drželo čtenářský zájem. Trošku dech tomu dochází v závěru, kdy tam pak jako vyvrcholí taková dějová linka kolem spiknutí těch bohyň a tady už jsem se tolik nechytal, Wonder Woman se vlastně zapojuje do velké bitvy a chyběly mi tady trošku motivace těch postav, nevěděl jsem, proč to dělá, ona tam působí jenom jako taková nastrčená figurka, ale nevadí to, jako i když nemáte tady to povědomí, tak si tam aspoň jako užijete bitvu Diany proti velké potvoře a celkově je prostě tohleto asi nejlepší Wonderka, která vyšla v tom DC kompletu. Je to rozhodně solidní mainstream, který vás neurazí. Pokud se chcete něco přečíst z Wonder Woman, tak vám to rozhodně doporučuji. Ale čas jako, že by to byl nějaký úplně světoborný a boží komiks, to se říct nedá. Prostě poctivě odvedený řemeslo. Co tomu komiksu taky trošku škodí, je neustálý střídání kreslířů, kdy nastoupil tam Drew Johnson, který kreslí v pohodě, jako občas mu ujede obličej, ale nic hroznýho. Ale zrovna Inker, který ho tam má, tak ten má takovou jako potřebu všechno obtahovat strašně silně. Všechny ty postavy jsou strašně jako výrazný, kolikrát je obličejová linka až příliš silná. A potom na jeden sešit se vymění kreslíři, vymění se Inkeři, přichází tam Sean Phillips. A to je jako strašný přechod, který nepůsobí moc dobře, protože Sean Phillips má naopak jako úplně jemňoučkou linku, píše sešit, kde není skoro žádná akce, kde je to celý o konverzačkách a
nevím, Sean Phillips jako rázem rozbije to flow toho komiksu, nemá to už takovou atmosféru, úplně se mu taky nedaří pracovat s obličejem, nesedělo mě moc, jak kreslí oči, a ta jeho kresba se mi semka vůbec jako nehodila, možná kdyby kreslil celou knížku, tak je to v pohodě. A sotva se na tu kresbu tak trošku zvyknete, tak šluz, v dalším sešitě Phillips mizí ze scény, přichází tam James Rez, který má vlastní inkerku a je to zase návrat k těm velkým tlustým linkám, možná ještě víc než v tom prvním případě. Je to kresba, která se mi taky celkově nějak extra nelíbila, ale ta bitva Wanderky s tou potvorou odsýpá, takže dynamiku to má docela dobrou. Ale ten prostě ten Sean Phillips uprostřed toho komiksu strašně jako narušuje to tempo. No. Takže tolik k kresbě, jinak říkám pohodovej komiks, na trafikovej matroš dobrý, nejlepší z těch všech tří Wonder Woman, co takhle vyšly. Jinak nejlepší Wonder Woman asi furt přijde ta z nové 52, i když ta je spíš o řeckých bozích než o Dianě. Dejte vědět, jak se vám to líbilo, já se budu těšit zase příště, jak komiksu zdar.